Čauky, vítám tě u dnešního videjka a dneska to bude ze hry Balloons BTD 6. A je to taková tower defense, prostě máš opičky a prostě musíš drtit balonky. Já vám to tady ukážu a vybereme si nějakou mapku, já nevím, třeba tuhle tu Cubison. A máme tady easy, medium, hard a to je podle toho, jaká je obtížnost, jakou chceme. A tyhle prostě takový, vidíte ty trofeje. Ty trofeje jsou k nějakému eventu tady, že prostě jestli máš 20 takových trofejí, tak prostě máš bednu a jestli máš už 100 trofejí, tak půjdeš na další bednu a tak dále a tak dále. Tak jdeme si to zahrát, tady byla ta Cubison a dáme třeba medium, to zvládneme. A dáme standard a uvidíme, jak toto dopadne. Tak, loading, načítá se nám to. Tak, mám tady svého superhrdinu a prostě nějaký opičky. Začneme úplně zlehka. Dáme si tam Wizarda. A jestli nevíte, co dělá, tak prostě je to taková opička, která má různé schopnosti. A tady jsou prostě třeba tenhle umí, že umí oživit mrtvý balonky a ty jdou proti normálním balonkům. Tohle třeba je velký ohnivý pták. Tohle je prostě alchemista. Nebudu to zdržovat a jdeme na to. Tady vyberu Fireball a Magic, teda Intense Magic, tohle. A k tomu si dám ten Fireball. A ještě použijeme potom třeba Bomb Shootera, což je ten kanon. Jestli byste nevěděli, tak jo, tak tady vám řeknu. Tady koupím Fire. A teď si k tomu Wizardovi koupím Glue Gunnera, aby tenhle mu zpomalí ty balónky, tím pádem může rychleji je zabíjet, takže že mu nikam neutečou. Tak jdeme, tady si koupím tuto věc. OK, zajímavé podle mě. Mám tady saudu za $600, to bych si koupil, anebo tady mám nějaký upgrade. Monkey City, OK, zkusíme Monkey City. Jestli máte nějaký rady pro mě, tak mi to napište do komentářů. Budu šťastný, tady se koupím tuto věc. OK, parádička, paráda, OK. Wizard Monkey. Nevypadá špatně. K tomu si koupím tak shootera. A k tomu tak shooteru si dám long range, potom faster shooting a až si našetřím ty penízky, tak si dám super range attack. A nebo si vyupgradím tady nějakýho z tohle Glue Gunnera. Asi půjdu na tuhle dolní řadu, takže si našetřím 280, nebo si koupím super range. Tak si koupím super range a even fasting shooting si potom koupím. OK, tak už na to máme, tak koupeno. A teď bych si šetřil třeba na tuto banánovou farmu. To dáme do tohoto. OK. Tak máme Monkeynomics a Banana Centralu. To si koupit někdy. Tak, uvidíme, kam se dostaneme. Prostě s těmihle opičkama. Uvidíme. A moje taková challenge je se dostat do kola 60. Tak. Teď si koupím Hot Shoot. Uvidíme, jestli nám to pomůže nějak. Asi by mělo, ale... OK. Teď si koupím... to bude těžké. Koupím si ale alchemistu. OK, alchemista. Here we go. OK, máme tu alchemistu.
A k tomu alchemistovi si dám ten asi faster throwing, nebo teď si dám ty větší poťáky a k těm poťákům si dám tu takovou šipku. OK, máme šipku. I když nevím, co to dělá, ale vypadá to sakra cool. Takže to bude asi dobrý, bráško. Tak potom si dám ten gold. Lead to go. Gold. Teď bych si mohl šetřit k tomu Gluganorovi, se to vylepšit. OK. Ale nějak to nezvládáme. Takže si vezmu tohle. To by měla ještě víc pomalit. A jestli to fakt nebudeme zvládat, tak si sem dám pana snipera. A tento sniper je prostě nejlepší v téhle hře, mi přijde jako opička. Protože prostě má 3 druhy, jakože jak to má každá opička. Ale prostě tady ta opička má prostě úplně všechno, co potřebuješ. Potřebuješ na kejmo, což má. Potřebuješ třeba na olověný, což nemá, ale dá se to jednoduše koupit. Ale prostě je to brutálně OP. Hlavně ten dolní upgrade, protože tady střílí rychleji. A prostě když to vyupgradeuješ až sem, tak to je kámo zabiják, jak něco. Počkejte, já zkusím, já bych to prodal, já si dám pryč autostart a až budu mít tohoto pána na tady full auto rifle, tak je zkusím prodat všechny a uvidíme, jak to dopadne. Já si musím dát ten autostart, já to podělal, no tak. Já jsem si teď říkal, co se děje, že tady nejsou balonky a to dělá sniper jenom, aha. OK, teď si dám toto. A k tomu si dám tenhle oheň, protože to teď, kámo, ty balonky jsou úplně v čudu. Teď nemůžou nic dělat skoro. Teď si koupím konečně tu banána farmu a uvidíme, jestli nám vydělá hodně peněz, tato banánová farma. To se nám sem nahoru úplně, do levého rohu, úplně nahoru, tak. Banány si kupuju. Tady další banány, OK. Škoda, že banánová farma nemůže útočit, brácho. To by bylo extrémně OP. OK, banána farma. Vydělá nějaký penízky, tak máme další banána farmu. OK, máme 2 banána farmy. Jestli bych chtěl jakože hodně peněz a nechtěl bych se o to starat, tak tady je jeden profesor jménem Farmář a ten to všechno sbírá. To když tak v příštím videjku bychom mohli zkusit, že dáme, že hned od začátku, ne hned od začátku, jako třeba v kole, jak třeba 40, my jsme začali kupovat banána farmy a tam bychom prostě dávali farmářem a zkusit z nich vydělat co nejvíc peněz a za ty peníze si zkusit koupit nějakou OP věc, třeba co mi poradíte, nějakou opičku dole pod komentářema, nebo nějakou challenge mi napište a já to zkusím udělat v těch penězích, takže 2 challenge v jednom, brácho. OK, tak sem si dám další banána farmu, což je mega OP ta banána farma. OK. Takže další banána farmička. Už tady mám kolik? 2. Hodně banána farm. A
A banána farma rovná se banány a banány se rovná přece penízky. A každý má rád přece penízky. A kdo nemá rád penízky, tak není právě prostě banana man. Takže banánky nám vydělávají, tak dáme ještě víc banánků. Jo, ty banány nám vydělávají neskutečný ranec. Tak dáme další banánky na další tu věc. Ok, banány. Ok, co se děje? OK, to nezvládají docela, bych řekl. No, tak oni to zvládnou a koupíme si další banány, jo. Potřebujeme další banána farmy a potom další cash. Jo, tady banány, potřebujeme samý banány. Oni to fakt už nezvládají, tak vylepšíme. Ne, dobrý. Tak si dáme jeden market. To už je blbý, oni to fakt nezvládají. Tak, změna plánu, dáme si další market. Tak, banány. A teď si dáme opět další market, ok. Už máme 3 markety. A ten market je lepší v tom, že nemusí sbírat ty banány a sami ti generují ty penízky. Takže 4. market, ok. Za chvilku máme už 5. market. Cash. Ok, zvládne tato, hoší. Dobrý, ten... Jaj. Doufám, že tohle kolo ještě zvládnou a potom už je vyupgradeíme ty postavičky, aby teda opičky, aby jsme měli víc, prostě, aby jsme byli víc zabezpečení. A čím víc zabezpečení, tím víc ochrany, tím víc penízky na banána farmy a z banána farem budeme mít banány a z banánu budeme mít penízky, takže každý chce mít banány. Takže jsem koupit samý banány, jo. Dneska ráno, zítra ráno si půjdu koupit samý banány, jo. Protože z ne. Co se stalo? Tak dáme continue. Banány, znova banány. A teď si koupíme tohle, to nám určitě pomůže. Co se stalo, brácho? Jo, tohle se stalo. Ne, banány potřebujeme. Ne, tak tohle. A vyřešeno, můžeme jít na další banány si kupovat. Že? Yes, další banány. Banána farmy máme už. A teď si jdeme koupit našeho velmi mocného superhrdinu jménem Sauda a tu vylepšíme. A zjistil jsem, že je tak špatná, že nám nic nepomohla ani. Tak dáme si další banána farmu. Další banána farmu. A teď se vylepšíme banána farma. OK, tak další penízky na banána farmu. Už nemá peníze. My jsme chudí. Nemáme peníze na banána farmu. Co budeme dělat, brácho? Chápete to? My nemáme peníze na banána farmu. OK, už máme peníze na banána. OK, tak jsme si rovnou koupili market. Nevadí. Tak máme další banána market. Tak, tady... Ne, banány. Ne. Market. Další market. To bylo peněz teď. OK. Penízky máme. Bum. Takže parádička. Máme peníze na banána market. Hoši, zvládáte? Jo, tak pohoda. Tak máme banána markety.
OK, tak to bylo easy. Máme dalších 9 trofejí a 125 monkey money. Podíváme si, jestli nemám nějakou tu. Nemám. Což je škoda. Ale já bych si chtěl v dnešním videjku otevřít aspoň jednu truhličku, jo. A to, kde můžu získat 9, ukaž. Jo, tady. Tak já se vám ozvu, až získám těch 9, až získám těch 9 trofejí. Tak zatím počkejte. OK, hoši, už to mám hotový, tou jednu výhru. Jdem zpátky domů a jdem si otevřít tuhle truhličku. Tak uvidíme, co nám padne. Tak vybereme třeba 2 a tohle. OK, not bad. Tak, tohle bude pro dnešní videjko všechno. Jestli byste chtěli další díl z BTD6, tak mi napište do komentářů. Napište mi nějaký tipy a triky. A příště, jestli vás to bude bavit, tak si odemčeme nějakýho hrdinu, kterýho napíšete pod komentář dolů. A vyzkoušíme se ho. Tak zatím ahoj.